David Kašný, Explicit Reality. Já vás vítám na Obecinách, jedné z nejoblíbenějších lokalit ve Zlíně. A pokud chcete, aby právě tato lokalita se stala vaším domovem, tak se pojďte se mnou podívat na tento byt, který pan majitel zrekonstruoval a teď nabízí k prodeji. Byt je o dispozici 3+1, podlahové ploše 76 metrů čtverečních, má krásný balkon a náleží k němu opravdu veliký sklep. Líbila se vám tato nabídka? Tak proto neváhejte, ozvěte se mi a já vás tímto bytem velmi rád provedu.